Parlamentní listy dne 6.6.2022 uveřejnili článek s názvem Dilema postupu. Rychle nebo pomalu? Západní propaganda versus vojenčtí experti. Proč ti druzí tlačí Kyjev k rychlému příměří? Brutálně zválcovat Ukrajinu? Každý ušetřený život je víc. Je důležitější čas nebo výsledek? Gevorg Mirzajan se zamýšlí nad údajně malou rychlostí, kterou postupuje ruská armáda na Ukrajině a vysvětluje, že jde o zcela odlišnou koncepci, než při svých imperiálních invazích po celém světě používají Spojené státy. Na rozdíl od propagandistů, vojenčtí a političtí experti velmi dobře vědí, že ruská speciální operace postupuje tak, jak má. Jednotky útočí na Severodoněck, postupují v oblasti Gorskie a Izjume a obcházejí opevněnou oblast u Avdějevky. Jistě, mnozí Rusové by dnes chtěli slyšet trochu jiné zprávy. Útočíme na Oděsu, postupujeme směrem k Žitomiru a na Kryvoj Rog a zatím bez boje obcházíme kyjevskou opevněnou oblast. To jsou názvy míst, která by pohladila ucho, a ne nějaké vesnice, o kterých Rusové před začátkem speciální vojenské operace většinou ani nevěděli. Ne osvobození Kamiševachy, dokonce i té velké, ale osvobození Dněpropetrovska očekávali mnozí jako bleskovou záležitost. A teď jsou někteří hurá patrioti zklamáni z vlastních představ. Začínají říkat, že ruské jednotky postupují příliš pomalu. Prý se všemi následky, které z toho vyplývají, kritizují údajnou nerozhodnost ruské armády a její neochotu jít rychle do vítězného konce. Tyto červy pochybností samozřejmě ráda živí západní a ukrajinská propaganda, která občanům Ruska a Ukrajiny říká, že válka, jak říkají naši opravdu velmi speciální operaci, selhala a že je prý čas, aby Moskva přemýšlela, jak se dostat z úplně patové situace s co nejmenšími ztrátami. Tak proč se ale názor vojenských expertů, nejen ruských, ale i amerických, zásadně liší od bubnů západní propagandy? Proč jsou extrémně skeptičtí vůči ukrajinským šancím uhrát nějaký přijatelný výsledek vůči speciální operaci? Proč tak intenzivně nyní vyzývají Kyjev, aby co nejrychleji uzavřel příměří s Moskvou za jakýchkoliv Putinových podmínek? Proč tak naléhavě doporučují, aby se Ukrajina vzdala suverenity alespoň nad Doněckem, tedy DLR, Luganskem, LLR a Krymem? Prostě proto, že na rozdíl od propagandistů vědí, že ruská operace probíhá přesně tak, jak má. Jistě počáteční nedostatek koordinace mezi jednotkami Ruska a spojenci, nedostatek dronů kvůli byrokratickým celním předpisům při jejich importu, to všechno je fakt. Obecně však operace postupuje jedinou možnou strategií, která vede k úspěchu. Mletím ukrajinské živé síly a následným osvobozováním území kousek po kousku. Nejde o to, co by veřejnost tak ráda viděla. Rychlé porážky kyjevského režimu s velkolepými masivními útoky na města. Ale to, kvůli čemu jsme do toho šli. Pečlivá demontáž amerického protiruského projektu s minimálními ztrátami a maximální efektivitou. Jednou z hlavních věcí prostě je uchránit co nejvíce civilních životů obyvatel osvobozených území. Proto se ruská armáda snaží jen minimálně používat těžké dělostřelectvo ve městech a pálit na obytné budovy, které jako živé štíty využívá ukrajinská armáda. Nejen z důvodů humanitních, Rusko totiž neokupuje území s cizím obyvatelstvem, jako USA v Iráku a Afghánistánu, když nejprve srovnali se zemí tamní města bez ohledu na civilní ztráty, protože necítili nic k Arabům či jim cizím paštunům. Rusko přece osvobozuje svá území s ruským obyvatelstvem, i když propagandou částečně zombifikovaným.
Po speciální operaci bude nezbytné tato území a tyto lidi integrovat zpět do ruského prostoru. Integrace s jejich vnitřně cítěným osvobozením, komplex ekonomických, vzdělávacích, sociálních a mnoha dalších opatření bude mnohem náročnější než fyzické osvobození. A čím méně jejich příbuzní a přátelé během speciální operace umírají či jsou zraněni, tím méně jejich domy ničí ruské bomby, tím jednodušší bude integrace. Problémy s integrací jsou však jen jedním z důvodů údajně relativně pomalého postupu operace. Dalším důvodem je nedostatek profesionálních vojáků k provedení několika rozsáhlých operací současně. Síly Ruska a svazových republik jsou na tom z kvantitativního hlediska daleko hůř než počet vojáků Kyjeva. Ten provedl už několik vln mobilizace, zatímco v Rusku se neuskutečnila žádná. Bez toho nelze očekávat masivní a simultánní vlny ofenzivy jak na jihu, tak na východě. Otázka pro ty, kteří by si tyto masivní vlny přáli, jakou cenu jste ochotni zaplatit, aby se jejich fantazie naplnily? Na příkladu ukrajinské armády je totiž vidět, že zapojení násilně mobilizovaných do bojových operací vede k prudkému nárůstu ztrát. Jsou ruští turbopatrioti připraveni obhájit o měsíc rychlejší dobytí Charkova za cenu mnoha životů Rusů, kteří by byli prostřednictvím mobilizace zapojeni do bojových akcí, do bojů, na které prostě nejsou dostatečně vycvičeni a připraveni, jako to bylo svého času v Čečensku a Afganistánu. Přejí si ti, kteří chtějí rychlá vítězství v západních televizích propagandistické výpovědi matek, jejichž děti byly násilně poslány na smrt. A co když ty ženy vyjdou do ulic na protestní shromáždění? Rusko totiž není Ukrajina. My nemůžeme lhát a skrývat masové ztráty či rozhánět shromáždění protestujících matek obušky. Operaci je samozřejmě možné radikálně urychlit, vedlo by to však k daleko vyšším ztrátám, jak na straně naší armády, tak na straně našich budoucích spoluobčanů. Což by ostatně mohlo mít za následek i pokles podpory speciální operace ze strany ruské veřejnosti. Podpory, která je hlavním štítem před neúčinností sankcí a propagandistického tlaku Západu. Podpory, bez které Rusko válku s USA na své v uvozovkách ukrajinské periferii bude zvládat mnohem obtížněji. Prostě řečeno, není třeba spěchat. Důležité je vyléčit Ukrajinu a vrátit tak do ruské společnosti plnohodnotné lidi s minimálními oběťmi ruských vojáků a ukrajinských civilistů. Tolik celá úvaha.